Lidičky, ahoj, já mám se špatně kamera. Tak lidičky, ahoj, vítám vás teda Dragonit u mikrofonu. Lidičky, bylo mi požádáno, aby udělal video, kde teda, jak se vlastně vymění dresy v Ultimate Teamu. Takže řečeno jednoduše vysvětlím a v rovnou display u toho jenom řeknu i dresy a protože je to logo, máme rovnou i logo. Je to úplně na stejný jiný způsob, takže to si tak nabyslíme u toho Ultimate Teamu online, je možný, že přijdou ještě nováčci, budou Vánoce, na menší kluci, tak to dostanou po strmeček a tak a podobně, a zrovna půjdou do Ultimate Teamu. Tady trošku si to prostě shrneme, jak to vlastně je, jak to vlastně funguje, jako půjdu hlavního menu. Tak a lidičky, pokud budete chtít hrát prostě Ultimate Team, tak vy vlastně na začátku, úplně na začátku, když zapnete hru, tak vám to prostě nabídne volbu, jasně jako nastavení obrazovky, tak a podobně to tam všechno nabídne. Ale jedna volba tam ještě je a já to teď hledám, protože jinak nevím, kde to teď tady je. O jo, tady. Musíte, dávám tu volbu, oblíbený tým z NHL. Vy si musíte zvolit prostě oblíbený tým z NHL, protože je to hra NHL, že sledujete NHL, sledujete hokej, možná ani ne NHL, jo, možná ne, možná sledujete jinačí ligu, ale prostě vás to nabídne oblíbený tým NHL. Tuhle, jak si zvolíte ten tým prostě oblíbený v NHL, na začátku, když zapnete poprvý NHL, tak tu chvíli, když zapnete Ultimate Team, tak vám to automaticky dá logo i dresy, logo i dresy toho oblíbeného týmu. Já jsem si zvolil Nashville, tak já mám ty nashvilleské dresy. Jo, já mám prostě logo i vlastně nashvilleské ohné dresy. Ale můžete koupit starší dresy a můžete koupit si jinačí ligové ohné dresy, onaží třeba české ligy, O2 Extraliga. A to právě taky můžete koupit logo a můžete koupit jedno a musíte si to změnit. Není na tom vůbec nic těžkýho. Jenom řečeno, stačí vám tady má sbírka. To si otevřete. Máte tady volbu, trojúhelník znamená hledat. A vy hledáte si to. Není problém. Tady dáte znova trojúhelník a dáte tady změnu. Dáte si tady informace o týmu. Tip, tady máte logo, dresy. Takže dáme si jako dresy, liga, tady si zvolíte ligu. Jo, pozor, NHL má ještě legendský dresy, jo, který byl starší, jo, takže jen tak prostě tady, když taky najdete. Jo, zvolíte si prostě, já tam dám teď NHL, takže mám dresy, mám NHL, boom, a vyjede mi všechny loga, co já mám od ligy NHL. Tu chvíli já si tady zvolím, a teď on už dávna informace, jo. To logo, ty dresy, jenom už je řečeno, já vám to takhle jako ukážu. To já si kom zvolím, tak proto Detroit Red Wings, jo, musí Detroit. Otevřu si ho tříškem a zvolit jako aktivní dres. Jo, to je, že si zvolím, že ten dres budu mít, jo. Takže já ho dám, je to pozor, ale dres je domácí. Jo, musíte mít hostující a domácí dres, jinak to nejde, jo. Jo, je naprosto zajímavost, takže zvolit. A pak tady je, jak vidíte, já ho otevřu. O, já ho označil. Já ho dal aktivovaný. Aha, tak on jde. Vypadalo mi to jak seklo. Jo, takže zpátky. Mohl jsem nic vůbec. Protože mám označený, tak to mě jde otevřít. A jak vidíte, tak tyhle ty dvě dresy, jo, mám domácí a to, konce já si najdu, když si najdu znova domácí dres, třeba takhle mám tady ty predátory. A mám si zboj, jako tam, jak vidíte, si mi zrušil Detroit, jo, a mám zpátky predátor, jo. Jo, to je, bude jeden jako z mých hlavních uných dresů a takhle a podobně. Pak tady je tady ten starý, ještě co tady je, dám ho označit a zase se mi změnil ten domácí, jo, prostě. Jo, protože to jsou domácí dresy, vy potom musíte najít ostojící dres a ten je většinou bílej, jak i na černou barvu. Čeká, víte, že mám jako aktivovaný Rangers, tak si dám tady Minnesota, mám zvolit jako aktivní a změnil jsem i Detroit, jo. A takhle se mění ty dresy, když vylezu z toho tady a dám si tady informace o simulním týmu, to mám tady na začátku, to je brazy tým, jo, tak takhle uvidíte,
že drezy mám ty, jak jsem si aktivoval. Jo, mám přímo ty drezy, jak jsem je změnil. Jo, úplně primitivní teda to je, není to nic těžkýho, nic složitýho, nebo si to můžete udělat úplně jinak, dáte si asi, má sbírka, dají si rovnou, zvolíte tu ligu, takže dáte NHL, jakoby nebo jináčí ligu, kterou vy chcete, já jdu zpátky pro ten nešvilské drezy, jo. A tady vlastně, když jdete úplně na konec, jsou hráči, a když jdete úplně na ten konec, tak vám vyjedou ty drezy. Jo, vidíte, máte ty drezy, můžete si to takhle rovnou cíškem prohynout auční důl a můžete si je najít ty drezy, nebo v auci, když tam jsou, jo. Takže easy peasy, zase třížek, nebo já nevím, na to Xboxu máte jinačí, ale jdete prohynout auční důl, úplně v pohodě. Ale když ten drezy mám, tak já se prohlídat auční důl, nechci zvolit jako aktivní dres. Hop. Vytle spadlo mi. A zase znova na hostující. A takhle přesně stejný oný způsob, dvě způsoby jsem jako ukázal. Funguje i logo. Když vlastně já si dám asi informace, dám si logo, dám si všechny loga. Tady mám prostě ty loga. Jo, a tady mám to na světlo a jináčí ligy. Tak je, ale zvolím jako aktivní logo. Boom, mám světlo. Jo, jako uvidíte, že když najedu sem, když najedu úplně tady, tak mám světlo. Vidíte, jak ten útok mám to modro, tam toto prostě to mám jako světle modrý a to je těma barvama, to tady jako mám. Jo, tak mám tady tohle logo. Jo, tak já doufám, že to jakoby nebude jen tak prostě kdykoliv to logo, není to nic složitýho, doufám, že vám to pomůže teda, vím, že některý lidi neví, že prostě psal mi nám to komentář, jak se teda změnit to logo, tak já doufám, že vám to teda pomůže, drezy, tak já doufám, že tohle vám pomůže. Tak jo lidičky, tak se vás budu těšit na stream, když tak nechte tady like. A kdyby ještě vás něco trápilo v Ultimate Teamu, není problém je to napsat, budu si o tom pohovořit, nebo zase vám udělat takhle krátký video. Tak jo, tak se mějte, přeju krásný zbytek dne a těším se s váma jde na to, když budete se mnou na streamu. Kdo nemá odběr, nechcete odběr, budu velice rád. Mějte se zatím, ahoj.